Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Kristýna Pokorná. Jsem studentkou gymnázia v Roudnici nad Labem a představuji vám práci s názvem Využití hybridních koordinátových komplexů pro přípravu katalyzátorů a luminescenčních materiálů. V první řadě musím poděkovat celé skupině pod vedením doktora Michala Horáčka, působícím na oddělení molekulární elektrochemie a katalýzy v Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského. Jmenovitě pak konkrétně mému vedoucímu práce, panu doktoru Horáčkovi, za věnovaný čas a naměřený NMR spekter. Cílem práce bylo připravit několik různě modifikovaných koordinátových komplexů kovů titánu, zirkonia a hafnia a dále zkoumat jejich luminescenční vlastnosti a jejich katalytickou aktivitu při polymerizačních reakcích olefínů. Co se týče metodiky práce, veškerá práce byla prováděna v inertní atmosféře tzv. Schlenkovou technikou, kterou z počátku 20. století vyvinul německý chemik Wilhelm Schlenk. Práce spočívá v použití uzavřených baněk a inertní atmosféry argonu nebo dusíku. Metodika polymerizace byla prováděna v dvouplášťovém autoklávu, který můžete vidět přímo při polymerizaci etylénu zde v celém přístroji. Příprava sloučenin s cyklopentadienylovým ligandem. Bylo nejprve potřeba připravit si draselnou nebo litnou sůl výchozího ligandu, kterou jsem dále nechala reagovat v molárním poměru 1:1 s cyklopentadienyl titánium trichloridem nebo s cyklopentadienyl zirkonium trichloridem. Zde je vidět analogie mezi komplexy s ligandy A2 a B2 a zde s ligandy A3 a B3. Pro přípravu komplexu s dimetylamidovými ligandy bylo potřeba smíchat výchozí ligand v poměru 1:1 s tetraky s dimetylamidem titániem a s tetraky s dimetylamidem zirkoniem či hafniem. V případě titaničitého komplexu vznikl komplex, který obsahuje pouze dva nakoordinované dimetylamidové ligandy. V případě zirkoničitého a hafničitého komplexu vznikly komplexy, kde se nakoordinovaly 3 dimetylamidové ligandy. Zde je zobrazen pouze vzorec M jako metál, kde můžeme nahradit zirkon nebo hafnium. U polosandwichových komplexů titánu a zirkonia byl získán monokrystalický materiál, který byl podroben X-ray krystalografii. V tabulce můžete vidět krystalografická data pro délky vazeb, která ukazují, že délky vazeb mezi chlorem a zirkoniem a délky vazeb mezi chlorem a titánem jsou v případě titaničitého komplexu kratší. To samé platí i pro vazby mezi kovem a dusíky z centrálního skeletu koordinátového ligandu, které jsou opět v případě zirkoničitého komplexu delší. Stejný trend se ukazuje i u krystalových struktur komplexů s dimetylamidovými ligandy, kde opět zase můžeme srovnat podobné komplexy zirkonia a hafnia a poněkud kratší vazby v komplexu titánu. Výsledky polymerizací etylénu v katalyzované komplexy A2 v přítomnosti metylaluminoxánu, ať už suchého nebo normálního, vykázaly, že zde dochází k degradaci výchozího prekatalyzátoru, což je sloučenina A2, kde se přenese koordinátový ligand na alkylhliníkové složky prekatalyzátoru a nově připravená sloučenina se tímto degraduje. Vznikají polymery s úzkou disperzitou okolo hodnoty 2,0, což ukazuje na jeden typ aktivního centra, jak v případě referenčního systému s cyklopentadienyl titánium trichloridem, tak s výchozí připravenou látkou. Výsledky polymerizace etylénu v přítomnosti boráncilánového aktivátoru se sloučeninou A2 a v porovnání s referenčním systémem cyklopentadienyl titánium trichloridem vykazují, že sloučenina A2 vykazuje více než násobnou aktivitu oproti referenčnímu systému. Sloučenina A2 dává lineární polyetylen s vysokou molární hmotností a disperzitou okolo hodnoty 2,0. Kdežto referenční systém cyklopentadienyl titánium trichlorid dává polyetylen s multimodálním charakterem distribuce o široké disperzitě okolo 20,5. Dále byla testována luminescenční aktivita komplexů A3 a B3. Zde na těchto emisních spektrech můžete vidět, že nejvyšší luminescenční aktivita pro komplex A3 je okolo vlnové délky 540 nanometrů.
Pro komplex B3 je nejvyšší intenzita luminescenční aktivity okolo vlnové délky 535 nanometrů. Zde můžete vidět nasvícené v kyvetách vzorky A3 a B3 a zde pro porovnání vaňku za normálního světla a když se na ní posvítí UV lampou. Výsledky práce bylo připravení a charakterizace 8 zcela nových originálních sloučenin. Ty byly testovány pro jejich katodické účinky při polymerizaci olefínů v systémech metylaluminoxán, suchý dimetylaluminoxán a boráncyanový systém. Pro systém sloučeniny A2 a boráncyanovým systémem zde převyšuje referenční systém cyklopentadienyl titánium trichloridem více než 4krát. V komplexu B3 a A3 byla naměřena luminescenční aktivita, ale luminescenční vlastnosti jsou v dnešní době využívány při chemoterapii. Tímto vám děkuji za pozornost a těším se na vaše otázky v diskuzním fóru.